Pro denní čištění očí a terapii jednoduchých zánětů lze i v domácích podmínkách aplikovat nanokrystalické stříbro ve formě očních kapek. Je potřeba mít na paměti, že oko je velmi citlivý orgán, jehož poškození se může stát velmi rychle nevratným, proto je potřeba aplikovat v domácím prostředí tyto prostředky s velkou rozvahou a raději navštívit veterinárního lékaře a poradit se s ním, pokud nedojde k rychlému zlepšení a zánětlivé změny by přetrvávaly delší dobu. Kapky do spojivkového vaku aplikujeme tím způsobem, že pacientovi mírně nadzvedneme horní víčko a ze vzdálenosti několika centimetrů aplikujeme 1 až 2 kapky do očního koutku. Potom mírně probneme tak, aby se tekutina rozmístila po celé ploše sliznice a necháme být.